додержуйте мої суботи. Помодлимося. Небесні Отче, живемо в сензачній добі, протоже за руку того, що будемо Твоє Слово студувати, глядати Його правий смисл, а Твої волі про нас. Модлимося, абись нас освітив, а помогли нам звлаште похопити поселстві, které си винував своєму виволеному збитку в ім'єну Ježíše Krista. Амен. В надхазících преднашках се будемо винувати троянделському поселстві в контексту осправедлнені з віри. Протоже тато отазка є послідні отазков в конфронтації се светем. Буде то послідні отазка, která ма приспет к великому розходнуті, зда чоловік приймє знамені шелми чи ніколи. Є то отазка живота а смерті. Таке віме, що Божим знаменем є собота, což є опакем знамені шелми. А прото мусимо порозуміти визнаму соботи. Потребуємо порозуміти всьому, що Бог до пойму собота укрив, протоже маємо тенденцію казати о соботі формою скутку. Додержувати приказання. Бути людьми, додержуючими приказання. А що, коли нам хибі самотна подстата осправедлнені з віри, яка є закотвена в тому поселстві? Протоже послідні поселстві є тотиж то, що прийшло джив, а прихази в хвилі, коли стоїмо перед дверми Канаану. Пам'ятуй на суботній день, аби його посвятив, заховавити мої суботу, неботь є про вас свята. Біблія є повна змінок о суботі. 6 днів будеш працювати, а делати всіхну свою працю, але 7-й день має бути святий, є субота, патрючи Господину твоєму Богу. Кожен, хто би делав якуколі працю в суботу, мусі бути усмерцений. То є десь ваша залежність. 3 Можішова, капітула 23, верш 3. 6 днів делать будете, не пак 7-го субота відпочинути єсть. Схромаждені святе буде. Жадного діла не делайте, неботь єсть субота Господінова ве всіх ваших сідлах. Зде видиме, же приказання о суботнім відпочинку є вельми важне. Гдибисте в Ізраїлі ве старозаконній добі не додержали тото приказання, були бисте усмерцені. Byl Bůh tvrdým mistrem úkolu? Nebo to můžeme preformulovat? Bůh nechce, aby někdo zahynul, protože Bůh je láska. A ve světle Golgotského kříže můžeme toto preformulovat jinak? Pojďme to preformulovat takto. Pamatuj na sobotní den, abys ho světil, abys ho oddělil od vykonávání veškeré své práce. Субота є святе схромаждення Господінова ве всіх ваших сідлах. Протоже субота є припомінкою того, откуд приходите, припомінкою того, кам йдете, а як і сам вас знову створив, небо вас хотів знову витворити. Покуд се розгодните тото приказання не додержувати, так се розгодуйте проти животу, в дослідку чого ж будете усмерцені. Можемо то так сформулувати? Знамені шелми, небо ті, які приймуть знамені шелми, приволавають на себе ті найстрашніші дослідки. Тото є тотиж отазка з живота а смерті. Субота стелеснює нецо велице дулежитіго. Деутерономіум, 5 капітула. Але 7-й день є субота патрючи Господину, твоєму Богу. Tento den nebudeš dělat žádnou práci, ty, ani tvůj syn, ani tvá dcera, ani tvůj otrok, ani tvá otrokyně, ani tvůj byk a tvůj osel, žádné tvé zvíře, ani tvůj příchozí, který je ve tvých bránách, aby odpočinul tvůj otrok a tvá otrokyně tak, jako ty. A Žalm, kapitola 95, od 8. verše čteme. Nezatvrzujte svá srdce jako v Meribě.
jako v deň masy v pustine, kde mě vaši otcové pokoušeli, zkoušeli mě, přestože viděli mě skutky. 40 let jsem se s tím pokolením trápil, řekl jsem si, je to lid, který bloudí srdcem, tím jim cestám nerozuměli, neporozuměli. Taky jsem se ve svém hněvu zaprisáhal, nevědu do mého odpočinutí. Tak toto je sobota Hospodinova, tvého Boha. A pokud jsme v našich srdcích cestní a nepoznali jsme Boží cesty, nevstoupíme do odpočinku. Teď sobota. Kde vzniknul sabat? Kde byla sobota zavedena? V Edenu. Sobota byla založena v Edenu. A jakou roli přitom se hrali Adam a Eva? Vůbec žádnou. Ty přece neexistovali až do šestého dne. Byli stvořeni jako poslední. Když se pak objevili oni na jevišti dějin, všechno už bylo hotové. Byla tam všechna zvířata, planeta byla a hvězdy byly, všechno bylo dokonale, všechno bylo hotové. Co tedy mohli v jejich první sobotní den dělat? Od čeho měli odpočívat a proč taky? Oni byli unaveni? Zjevně ne. Protože vůbec nepracovali. Takže unaveni být nemohli. A proč odpočíval Bůh? Bůh odpočíval ve svém stvoření. On našel odpočinek. O tom jsme již mnohokrát mluvili. Je to velmi důležitý bod. V jisté víře zjišťujeme, že odpočíval od svých nepřátel. Tedy kdo jsou jeho nepřátelé? Satan a jeho anděle. A zde je jeho stvoření, které má najít odpočinek v něm. Odpočinek v čem? V jeho dokonalém, dokončeném díle stvoření. Nyní přicházíme k procesu znovu zrození. Poté, co člověk padl, musí najít odpočinek v Bohu. Pokud Adam s Evou neprispěli ani jednou k procesu stvoření, tak jak by mohli přispět k procesu znovu zrození? Ničím. Ničím. Protože jsou ve skutečnosti mrtví v hříchu. My všichni jsme mrtví v hříchu a ten, kdo je mrtvý, nemůže ničím přispět. Takže ospravedlnění z víry spočívá v dokončeném díle stvoření, které Bůh stvořil sám. Bůh tvořil sám bez jakýkoliv pomoci, bez naší pomoci. Pokud nemůžeme vstoupit do Božího odpočinku, znamená to, že jsme správně nevystihli význam soboty. Nepochopili jsme, co ve své podstatě znamená. Nepochopili jsme, co znamená přijmout jeho spravedlnost a stvořitelské dílo, jeho dokončené dílo stvořené jako Boží dar. Toto je velmi důležité. Člověk má tendenci se nějak podělit na práci. Od doby, co Kain a Abel padli, jsou zde dva přístupy. Dvě náboženství a jsou dokonce paralelní na této planetě. Jeden předpokládá, že najde spásu ve svém úsilí, skutcích, a druhý, že najde spásu ve víře, milosti a krvi beránka. Dvě náboženství. A Bůh je ve válce se Satanem. Ohledně této otázky od doby, kdy poslední padl a byl z nebes vyloučen. Podíváme se na stejný téma v listu k Židům, 3. kapitola, 9. verš. Kdy mě pokoušeli vaši otcové tím, že mě zkoušeli a viděli mě skutky po 40 let. Viděli skutky koho? Skutky Boha. Proto jsem se na toto pokolení rozhněval a řekl jsem, stále bloudí srdcem. Znovu máme podobně jako v žalmu. Oni nepoznali mě cesty. Takže to je citace žalmu. To znamená, problémem je, že jsme v našem srdci, ale i myšlením, i vnímáním plán spásy nepochopili. Plán spásy nepochopili jsme, protože existuje nepřítel, který chce nastolit jiné myšlení,
ve skutečnosti se jedná o konfrontaci myšlení. Je to masivní konfrontace myšlení. Proto se mi znechutila tato generace a řekl jsem, stále ve svém srdci bloudí a sami nepoznali mé cesty. Takže ti to Bohu nerozumí. Proto jsem přisáhal ve svém hněvu, jistě nevstoupí do mého odpočinutí. Hleďte, bratře, aby snad v někom z vás nebylo zlé a neverné srdce, takže by odpadl od živého Boha, a proto si navzájem napomínejte každý den, dokud se říká dnes, aby nikdo z vás nebyl zatvrzen klamem hříchu. Vždyť se skutečně staneme podílníky Krista jedině tehdy, jestliže se pevně až do konce pridržíme důvěry, kterou jsme měli na počátku. Pevně až do konce. Takže dodržujte sobotu, nebo zemřete. Určitě zemřete. Nebo zachovávejte sobotu, protože následkem nedodržení soboty bude smrt. Ale co to znamená dodržovat sobotu? Dodržovat sobotu znamená být společníkem Boha. Dodržovat sobotu znamená mít vztah s Bohem. Co se stalo v den, kdy byli stvořeni Adam s Evou a začal sobotní den? Co se stalo v den prvního sabatu? Nebylo to první vztah, který vznikl? Nepředstavil se Bůh svému novému stvoření? Nebylo vidět, že je to milující Bůh, který pro ně připravil toto nádherné místo? A když je Bůh provázel zahradou, nevysvětlil jim, jaký vztah chce mít s nimi? Nestvořil je podle svého obrazu a podobným charakterem? Zřejmě ano. Takže sobota, více než co jiného, znamená vztah. Protože když máte vztah, tak trávíte čas s někým, kdo je vám blízký, s někým, s kým chcete vést srdeční rozmluvy. A pokud je tu láska, pak je tady závazek, o němž se předpokládá, že má trvat věčně. Není tomu tak? Takže sobota je stvořena pro vztah. Sobota vytváří vztahy. A pokud chce Bůh znovu stvořit, obnovit padlou lidskou bytost s nakloností ke zlu, pak to musí znovu provést prostřednictvím vztahu. Protože přikázání nebo dodržování přikázání nevyvolává vztah. Ale poslušnost musí být spíše reakcí na lásku, než na přikázání a poslušnost vůči autoritě. O tom všem je vztah. Takže člověk zvrátil toto poznání Boha a proto máme kazat o sobotě. Co ale kážeme? Hlásíme poslušnost královským přikázaním, má na mysl 10 přikázání. A nedej Bože, chlapci, něco vám unikne. Ale my dodržujeme sobotu. My jsme lidi podle knihy. My dodržujeme 10 přikázání a sabat je 4. přikázání, takže ho budeme dodržovat. A vy, chlapci, vy jste všichni pryč. To je to, co chce Bůh pro nás? Co od nás očekává, abychom dělali? Nebo chce ukázat na podstatu poselství soboty? Není to právě to, co chce, abychom dělali? Je fascinující, že Ježíš říká, že nám přišel dát odpočinek. Najít odpočinek v něm. A když on sestoupil na naší zemi, absolutní většinu zázraku, mega zázraku, se konala kdy? V který den? V sobotu. A teď, proč se ale zvolil sobotní den? A proč to pobouřilo Židy, že si zvolil právě sobotní den, aby konal své zázraky? Protože měli pouze formu zbožnosti. Oni vybudovali náboženský systém, který vyzdvihoval ty, kteří byli v čele těchto organizací. A cesta k Bohu vedla prostřednictvím tohoto systému.
Máme něco podobného ve světě dnes? Lidé jsou unavení. Možná to není ten správný výraz. Lidé touží po okamžitém uspokojení. Chtějí náboženství, která dává okamžitou odpověď. Chtějí náboženství jistých zkušeností. Proto je dnes svět plný takových náboženství. Okamžité uspokojení. Ale cestu víry, jak to vypadá, lidé si ji uzavřeli. Přejdeme k Janovi kapitola 5 a budu číst od prvního verše. Potom byl židovský svátek a Ježíš vystoupil do Jeruzaléma. V Jeruzalémě je u ovčí brány rybník, hebrejský zvaný Betesda, který má 5 slov pořady. V těch leželo množství nemocných, slepých, chromých a lidí s uschlými údy, čekajícími, až voda se začne čeřit. Když anžel v určitou dobu se stoupí a začne věřit vodu. Nyní, jak asi vidíte, novější překlad opouští tento verš, protože se zdá, že je nepravděpodobný svým obsahem, že byl zřejmě přidaný. Předpokládá se, že tam být nemá. To jsou jejich argumenty. Verš je ale v běžně přijatém textu Bible a Bůh viděl za dobré dát reformátorům přeložit tento text, takže si ho přečteme. Když anděl v určitou dobu se vstoupil a začne věřit vodu, tak kdokoliv první vstoupí do vody, uzdraví se od všech nemocí, co kdy měl. Byl tam však nějaký muž, který měl svou nemoc 38 let. 38 let, to je celá jedna generace, která ležela u rybníka. Verš 3 říká, že tam byl obrovský zástup nemocných. Někdo byl slepý, jiný chromý, někdo tam, jiný jindy, a zde je chudák ležící 38 let, který čekal na zvýšení vody. Když ho Ježíš spatřil, jak tam leží, a poznal, že je už dlouhou dobu nemocen, řekl mu, chceš být uzdraven? Nyní se zastavme u výrazu uzdravit. Co myslíte? Mluvil pouze o uzdravení fyzickém, nebo měl na mysli uzdravení celého člověka, kterého chtěl Bůh změnit a uzdravit? Jak Bůh obnovuje lidskou bytost? Částečně nebo celkově? Samozřejmě celkově. Tak dobře. Chceš se uzdravit? Nemocný mu odpověděl. Pane, nemám nikoho, kdo by mě dal do rybníka. Když se čeří voda, ale za tím, co jdu, se stupuje přede mnou jiný. A teď, kolikže tam bylo lidí? Co říká Bible? Obrovský zástup. To byl náboženský systém, zde se mluví o náboženském systému. Myslíte si, že by tam mohli být zákonnice a farizeové? Že by se ve svých habitech procházeli mezi těmito nužnými lidmi? Myslíte, že je to možné? Myslíte si, že alespoň byli na nějakém církevním setkání? To byl jejich systém víry, který zákonnice a farizeové mohli upravovat, ale za 38 let se to stalo náboženstvím, systémem jejich víry tohoto města. A teď, byl to anděl, který se vstoupil a rozvířil vodu, nebo to bylo jejich přesvědčení, že přišel anděl a toto učinil? To je totiž velký rozdíl. Pokud to byl anděl a anděl se vstupuje z nebes a víří vody, pak by o tom musel Bůh vědět a také by to musel iniciovat. Potom Bůh by to měl rozběhnout programem a držet se scénáře. Logické by tedy bylo, že by Ježíš tomuto člověku řekl, chceš se uzdravit? A muž by mu odpověděl, pane, nemám nikoho, kdo by mi pomohl do vody, zoufalý.
Ježiš by mu odpovedel, zrovna jsem se nasnedal, chodil jsem na fitness několik měsíců, takže teď si vás zvednu a když se voda začne čeržit, tak si buďte jistý, že budete první, kdo se do vody dostane. Vedano? A nemocný muž by mu odpovedl, pokud to pro mě uděláš, bude to skvělé, protože budu moci se uzdravit. A tak bych ho Ježíš zvednul a dal bych ho do rozvířené vody. Je to to, co říká Bible? Ne. Toto Bible neříká. On se může ptá, chceš se uzdravit? Předpokládám, že on stál zadek rybníku. Rybník byl někde tam a ten muž ležel zde. A Ježíš se ptá, chceš se uzdravit? A člověk říká, nemám nikoho. 38 let je v církvi. 38 let leží tam, leží a nemá nikoho. Kolik z vás je v církvi 38 let a nemáte nikoho, kdo by se o vás staral? Nebo postaral? Nemám nikoho. To není žádný vztah. Nic. Nemám nikoho, kdo by mě dal do rybníka, když se čerží voda, ale zatím, co jdu, se vstupuje přede mnou jiný. Ježíš mu řekl. Víte, co mu řekl? Víš co? Běž do háje s tvým hloupým nápadem rybníka i tvojí domněnkou, že chodí anděl a čerží vodu. Vstaň, vezmi svoje nosítka a hoď. Nemáte nikoho? Vy máte někoho. Nejste děti nejvyššího. Odkud se vzalo toto hloupé náboženství? Co to děláte? Zaměňujte vztah s živým Bohem za tuto hru na náboženství? Za tuto formu náboženství? Kdy si přestanete hrát na náboženství? Kdy konečně vstoupíte do vztahu a přestanete naříkat, že nemáte nikoho? Vždyť máte živého Boha, který vás stvořil, stará se o vás a miluje vás. Chce vás obnovit k tomu, čím můžete být. Chcete uzdravit? Neříkej, nemám nikoho. Vždy říkej, mám někoho a nemusím ležet u rybníka a věřit v nesmyslný hokus pokus. Bylo to pouze v době, kdy lidi věřili v nesmyslné hokusy pokusy? A co dnes? Neříkají vám, že by bylo dobré navštívit Lourdes, počkat na západ slunce a až pána rozvíří vodu, tak do ní vejít a možná se uzdravíte. Copak dnes nejsou podobně stupidity jako tenkrát? A neutrací lidé celé jmění pro to, aby se do takových míst dostali a uzdravili se? Máme taky kněže, které mají rybníky ve svých kostelech. Lidé přijdou o berlích, projdou vodou v tomto konkrétním kostele, aby se uzdravili. A lidé poté svoje berly odhazují, procházejí vodou a na druhé straně volají. Jsem zdravěn, jsem zdravý, jsem uzdravěn. A pak další den jsou zpátky na berlích. 38 let dělají hokusy, pokusy a stále doufají, že se uzdraví. Takže tyto verše do Bible patří nebo ne? Jsou součástí Bible? Samozřejmě, že patří do Bible. Určitě patří do Bible. Jde totiž o víru, které se lidé drží. To je to, v co věří. Věří v zázrak, který nějakým způsobem změní jejich život. Toto je hra v náboženské loterie. Je to náboženství několika lidí. Rozhodně to není náboženství pro každého, protože pouze ti, které se dostanou do rybníku jako první, a rybník může být na druhé straně země, pouze ti se mohou této loterie zúčastnit. Nemám nikoho. Jsem v tomto kostele 38 let a nemám s tebou žádný vztah. Chcete se uzdravit? Jakýže to byl den? Sobota. Den vztahu. A to je to, o čem je náboženství.
Ježiš mu řekl, staň, zvedni svá nosítka a hoď. Ten člověk se na to i hned uzdravil. Zvedl svá nosítka a začal hodit. Neodvedl ho do rybníku, předešel tak hloupost jejich náboženského systému a zasáhl rovnou do srdce problému vztahu. A hned byl ten člověk uzdravil. Vzal své lehátko a chodil. Ten den však byla sobota. Tato souvislost nesmí chybět. Proto Židé tomu uzdravenému říkali, je sobota, není dovoleno, abys nosil své lehátko. On jim však odpověděl, ten, který mě uzdravil, mi řekl, vezmi své lehátko a choď. Otázali se ho, kdo je ten člověk, který ti řekl? Jinými slovy, kdo je ten člověk, který ti řekl, nemáš jet do Lourdes a vstupovat do přelivající se od slunce vody? Ty víš, kolik peněz my na tom vyděláváme? Kdo je ten člověk, který ti řekl, vezmi své lehátko a choď? Uzdravený však nevěděl, kdo to je, neboť Ježíš se ztratil v zástupu, který na tom místě byl. Cože? Zástup lidí. To je náboženství zástupu. To je náboženství zástupu. Jaké poselství musíme nést, když kážeme o sobotě? Pryč od formy náboženství. Pryč od náboženství, které je náboženstvím loterie. Potom ho Ježíš našel v chrámu a řekl mu, hle, jsi uzdravil, už nehřeš. Toto ho navrací zpátky do čeho? Do Božího zákona. Protože hřích je porušený zákona. Aby se ti neprichodilo něco horšího. Jestliže je Bůh Bohem vztahu, nechal ho být po té, co se zeptal, chceš se uzdravit? Ne. On ho našel. Kdo ho našel? On sám, Ježíš, a poukázal na zákon Boží. Ten člověk odešel a oznámil Židům, že tím, kdo ho uzdravil, je Ježíš. Proto Židé Ježíše pronásledovali a usilovali ho zabít, že tyto věci činil v sobotu. Svět stále není připravený na přijetí Boha vztahu a to stejně jako Kain, když byl u zahrady jeden. Chtěl všeho dosáhnout vlastními silami. Přitom ale chtěl, aby se stal zázrak. Nechtěl, aby ho Bůh uzdravil, aby ho změnil, aby mu změnil charakter. Tady se říká, že ho chtěli zabít. Proto Židé Ježíše pronásledovali a usilovali ho zabít, že tyto věci činil v sobotu. Ježíš jim však odpověděl, můj otec až dosud pracuje, i já pracuji. To je Bůh, který pracuje a my jsme ti, kteří mají tuto práci přijmout a to stejně jako ten muž, který tam proležel 38 let, sám k tomu nemohl přispět. Stejně jako my nemůžeme přispět ke svému uzdravení. Proto se Židé skutečně tím více začali snažit ho zabít, protože nejen porušoval sobotu, ale taky nazýval Boha svým vlastním otcem a tak se činil rovným Bohu. Toto je velmi důležitý příběh. Každý jednotlivý věř tam musí zůstat ponechán. Pokud totiž odstraníme jen jeden věř, pak se naprosto ztratí smysl tohoto příběhu. Od náboženského systému, který je dnes stejně silný jako tenkrát, k náboženskému systému osobního vztahu s Bohem, který je stělesněný a symbolizovaný sobotním dnem, Bohem vztahu. Tak, když najdeme Ježíše v Lukášovi kapitola 6, který prochází v sobotní den po obilím se svými učedníky,
Jeho učedníci otrhávali a jedli klasy, které mnuli rukama. Co Ježíš dělal se svými učedníky? Procházel se s nimi, mluvil s nimi, jedl s nimi. Jít jen tak s někým? Zastavíte někoho prostřed ulice a řeknete mu, promiňte, já bych s vámi šel a najedl se. Jistě, že ne. Takže pokud s někým jíte, co to znamená? Znamená to, že s ním máte nějaký vztah. Ale farizeovi mu řekli, podívej, proč to dělají v sobotu, co se nesmí. Ježíš jim říká, nečetli jste, co udělal David, když se ocitl v nouzi a dostal hlad, on i ti, kdo byl s ním, a řekl jim, syn člověka je také panem soboty. Pokud pochopíme podstatu soboty, pak již nebudeme založenými na práci a skutky jako adventisty 7. dne. Budeme založeni na vztahu jako adventisty 7. dne. Nebudeme zákon dodržovat pouze proto, abychom byli zachráněni. Budeme zákon dodržovat proto, že nás chrání. A teď tento příběh stává se více fascinující, protože právě poté, co v Lukáši kapitole 6, verš 6, jak učedníci procházeli obilným polem, byli pokárané pro to, co udělali v sobotní den. Říká se zde, stalo se, že v jinou sobotu vstoupil do synagogy a učil. A byl tam člověk, jehož pravá ruka byla odumřela. Učitelé zákona a farizeové ho pozorně sledovali, uzdravujeli v sobotu, aby našli něco, z čeho by jej obžalovali. On však znal jejich myšlenky. Řekl tomu muži s odumřelou rukou, vstaň a postav se doprostřed. A on se zvedl a postavil se tam. Ježíš jim řekl, ptám se vás, zda je dovoleno v sobotu učinit dobré nebo učinit zlé. Duši zahránit či zahubit. Rozhledl se po nich, po všech a řekl mu, natáhni svou ruku. On to učinil a jeho ruka byla zase v pořádku. Dále se říká, naplnilo je však šílenství a začali mezi sebou mluvit, co by Ježíšovi udělali. Byli hněvem bez sebe. Nyní se na tento příběh podívejme typologicky. Máme v naší církvi lidi, kteří mají uschlou pravou ruku? Myslím, že naše pravé ruce jsou uschlé ve více vyznámech, než v jednom. Jsme bezmocní a omezení v tom, co děláme. A Bůh chce to napravit v který den? V sobotu. Je zde něco dalšího, co je spojené s pravou rukou Evangelia, nebo s jeho pravým ramenem. To je otázka fyzické a duchovní stránky zdraví. A v úplném smyslu to je zdravotní poselství. A v tom se hodně lidi milí. Protože Bůh chce vás uzdravit nejen mentálně, ale i fyzicky. A proto si vybírá tyto konkrétní scénáře, které obsahují typologickou zprávu pro tyto dny. Naplnilo je však šílenství a začali mezi sebou mluvit, co by Ježíšovi udělali. Pokud bychom měli náboženství vztahu, osobního vztahu s Bohem, pak by byl zcela zničený hierarchický systém, ve smyslu spásy. Kněžství se rozpadne, pokud jde o spásu. Jediná funkce, která přitom zůstane, bude struktura a systém koordinace v církvi. Ale zvláštní roli, kterou všichni chtějí, která zvyšuje důležitost pozici, ta zmizí. Protože každý má vztah.
proto je naplnilo šílenství. Dále čteme Lukáš 13. kapitola 10. verš. V sobotu učil v jedné synagoze a hle, byla tam žena, která měla ducha nemoci 18 let. Byla sehnutá a vůbec se nemohla napřímit. Když ji Ježíš uviděl, zavolal ji a řekl, ženo, jsi zproštěna své nemoci. Žena je symbolem čeho? Symbolem církve. Myslíte si, že naše církev je tak nakloněna, že sama nedokáže narovnat se? Máte za to, že naše církev je ohrnuta, protože se vytratila podstata toho, co znamená mít vztah s živým Bohem? Propadli jsme se do podob a rituálu, do duchovních formací a zbytečnosti, které jsme se pokoušeli dělat, abychom zjistili, zda nás Bůh ještě přijímá. Ženo, jsi zproštěna své nemoci. Proč Ježíš zvolil zrovna sobotní den, aby ji uzdravil? Není v tom nějaké poselství pro nás? A vložil na ní ruce. Toto je osobní Bůh. Je to Bůh osobnosti. Ona se jich hned narovnala a oslavovala Boha. Pokud se chceme uzdravit, a to navíc ještě v sobotu, a sobotní den znamená vyjádření vztahu s Bohem, a pokud se chceme narovnat a být schopni dívat se nahoru a oslavovat Boha, pak musíme porozumět Božímu dílu. Musíme porozumět jeho charakteru a musíme taky pochopit, co znamená mít vztah s ním. A co se stalo potom? Lukáš 13. kapitola 14. verš. Avšak představení synagogy s rozhorčením odpověděli. Ty mají rady stagnující církev, mají rady. Ale protože Ježíš uzdravuje v sobotu, říkal zastupu, je 6 dní, v nich se má pracovat, v nich tedy přicházíte a budete uzdravováni, a ne v den sobotní. Rozuměli tomu, v čem spočívá podstata vztahu? Na tomu pan řekl, pokryt si, neodvazuje každý z vás sobotu svého vola nebo osla od žlabu a nevede ho napájit? Tato však dcera Abrahamova, kterou spoutal Satan, hle na 18 let, neměla být rozvázána z toho pouta v den sobotní? A když to říkal, všichni jeho protivníci byli zahanbeni, ale celý zástup se radoval nad všemi těmi slavnými činy, které se od něho dali. Je zajímavé, že hned po té jsou několik lekcí od Ježíše. Řekl, Boží království je podobné zrnu horčice. Malé jemně zrno horčice, které člověk vzal a hodil do své zahrady, vyrostlo, stalo se velkým stromem. Je podobně kvasu, který žena vzala a skryla do 3 měřič mouky, dokud to všechno neskvasilo, protože celá věc je vkynutý, proces fermentací. Strom symbolizuje osobnost a žena symbolizuje církev. To, co bychom měli udělat my, je růst v našem poznání Ježíše Krista. Stejně tak bychom měli pochopit jeho myšlení a toho můžeme dosáhnout jen tehdy, když s ním mluvíme, když mu svěřujeme svoje nejhlubší bolesti a naše největší radosti. Sdílejme se s ním jako s nejlepším přítelem. Existuje jiný způsob? Ježíš jim řekl, usilujte vejít úzkými dveřmi, neboť mnozí, pravím vám, se budou snažit vejít, ale nebudou schopni. Pokřtectví a vztah jsou si tak vzdálené, jako je východ od západu.
Podívejme se na Lukáš, kapitolu 14, verš 1. A stalo se, když v sobotu vešel do domu jednoho z vůdců farizeů pojíst chleba a oni ho pozorně sledovali. Hle, byl před ním nějaký vodnatelný člověk. Ježíš na to zákonníkům a farizeům řekl, je dovoleno v sobotu uzdravit nebo ne? Oni však mlčeli. I vzal ho, uzdravil jej a propustil. A jim řekl, spadne-li někomu z vás syn nebo vůl do nádrže, nevytáhne ho hned v den sobotní? Na to nebyli schopni odpovědět. Pozvaným, když pozoroval, jak si vybírají přední místa, pověděl podobenství, když by tě někdo pozval na svatební hostinu, neulehej na přední místo. A tak dále. Proč tyto lidi chtěli mít formální náboženství? Proč chtěli, aby lidi přicházeli do jimi určených míst, aby byli uzdraveni? Není to Boží církev, která by měla být univerzální církví? Celosvětovou? Není Bůh všude? Není všude přítomný? Musím být na speciálním určeném místě, abych navázal vztah s Bohem? Nebo mohu najít vztah s Bohem kdekoliv a nikdo není vyšší než kdokoliv jiný v církvi? Kdo je ten muž, který trpěl vodnatelností? Vodnatelnost to je zadržování vody v těle. Jeho prsty byly pravděpodobně natekle, byly nafukly a zřejmě měl i vážnou srdečnou chorobu. Asi nemohl projít ani 3 metry bez hekání a funění ve snaze zachytit si dech. Muž měl srdeční problémy a potřeboval být vylečen. A to jsou příběhy, které se odehrály v sobotní den. Jedním příběhem jsme se již zabývali. Šlo o příběh slepého muže, ale je tu další myšlenka, kterou chceme zde rozebrat. Ježíš uzdravuje muže, který se narodil slepý. Narodil se slepý. To je další příběh. Ježíš si připravil hlinu, dal ji na oči slepého a poslal ho k rybníku pod názvem Siloem, což znamená apostolo, nebo vyslaný být apostolem. Všichni najednou vidí, jak se tento muž umývá oči a je vidoucí. A nyní o hlině. Kdy ji Bůh naposled použil? V zahradě jeden. V zahradě jeden Bůh vzal hlinu a stvořil muže. Zde je muž, který se narodil slepý. A to jsme my. My jsme se všichni narodili slepí. Také při znovu zrození bere Ježíš hlinu a dává ji na oči a říká, jdi umyj se, což symbolizuje křest, ponožený do vody a také čin poslušnosti. A když se ten muž umyl, uzrel, mohl vidět. Apostol byl vyslán, aby šel a svědčil. Když ho uviděli jeho přáteli, říkali, to nemůžeš být ty, ty vidíš. On jim odpověděl, to jsem já. On nevěděl, kdo ho uzdravil, protože tou dobou byl ještě slepý. Proto skončil u farizeu a ti mu řekli, ten člověk, který ti uzdravil, musí být hříšníkem, protože tě uzdravil v sobotu. Musí být hříšník? On odpověděl, nevím, je-li hříšný. Jedno však vím, že jsem byl slepý a teď vidím. Tak to svědčil o Ježíši. Oni zavolali rodiče slepého a ptali se jich, ty byli vyděšeni, když viděli tento hierarchický systém. Nakonec se jich zeptali, zda to je jejich syn a oni odpověděli, ano, narodil se slepý, a jak je možný, že nyní vidí? To my nevíme. Zeptejte se jeho. Je již plnoletý. Víme, že ten člověk je hříšný, protože uzdravil tě v sobotu, řekli mu. Co ti učinil? Jak otevřel tvé oči? Odpověděl jim,
Ježíš jsem vám to řekl a neslyšeli jste. Proč to chcete slyšet znovu? Chcete se snad i vy stát jeho učedníky? A to stačilo k tomu, aby byli bez sebe vzteky a vyhnali ho ven. Ježíš uslyšel, že ho vyhnali ven a nalezl ho. Řekl jim, od začátku světa nebylo slyšet, že by někdo otevřel oči člověka slepého od narození. Kdyby tento člověk nebyl od Boha, nemohl by dělat vůbec nic. Odpověděli mu, ty ses narodil naprosto v hříchy a ještě nás poučuješ? A vyhodili ho. Ježíš uslyšel, že ho vyhnali a nalezl ho a řekl. Znovu stejně jako u všech ostatních příběhů, co udělal Ježíš? Šel a našel ho. Nedělá to tež pro nás? Nalezl ho a řekl. Věříš Božího syna? Nové překlady to opět pozměnili na věříš v syna člověka. Jan kapitola 9, verš 35. Vím, že Ježíš sám sobě označoval za syna člověka. Vím, že Ježíš sám sebe označoval za Božího syna, protože byl plně člověkem a byl plně Bohem. Ale v tomto kontextu, když vzal Ježíš hlinu a z nevidomého člověka udělal vidoucího, v čem tkví podstata věci? V jeho lidskosti nebo v jeho božství? Zjevně v jeho božství. Logické tedy je, že původní text je přesnější a je třeba si ho držet. Proto věřím, že se jedná o syna Božího. On odpověděl. A kdo to je? Pane, abych v něho mohl věřit. Kdo to je? Proč muž u rybníka říká, nemám nikoho? A Ježíš mu říkal, nemáš nikoho? A jestli v této církvi 38 let ležíš u vody a čekáš, až se rozčeří kvůli podivnému zázraku a vždy tě někdo předběhne? Myslíte si, že Bůh, kterému sloužíte, požádá za vody se zmrzačenými a slepými lidmi, plazících se kolem? Nebo tento Bůh, kterému sloužíte, chce mít s vámi vztah? Ježíš ho opět nahází a říká. Viděl jsi ho. Je to ten, kdo s tebou mluví. Fascinující. Co se stalo, když Ježíš seděl u studny Jakoba, kam přišla i samarská žena? Co pro ně udělal? Promluvil s ní. S touto ženou nechtěl nikdo mluvit, protože byli opovrženi. On mluvil s ní. Taky Ježíš mluvil s tímto mužem, Ježíš mluvil i se všemi ostatními, Ježíš je všichni osobně sám nasledoval. Nyní se ale všechno změnilo. Musím jít k nějakému pošetilému mistru pohádkáři, aby se dostal do kontaktu s Ježíšem. Dobrý den, mohli byste mě prosím spojit s člověkem jménem Ježíš? Mohu přijít do vašeho kostela a projít vaši rozvíženou vodu? Mohu jít alespoň do vaší církvy, projít přes vaše bublající vodu? Takto jsme závisli na těchto lidských nástrojích, abychom mohli najít vztah s Bohem. Toto ovšem člověka velmi povyšuje, respektive ti, který nabízí tento druh náboženství. Takovéto náboženství se ovšem rozpadne, když se lidé rozhodnou mít osobní vztah s Bohem. Dokonce by se zhroutil celý systém, jak je dnes takto provozován. A když zjistil, kdo s ním mluví, řekl, věřím, pane, a vzdal mu postu. A Ježíš řekl, k takovému soudu jsem přišel na tento svět, aby ti, kdo nevidí, uviděli, a ti, kdo vidí, aby oslepli. Uslyšeli to někteří z farizeů, kteří byli s ním, a řekli mu, jsme snad i my slepí. Ježíš jim řekl, kdybyste byli slepí, neměli byste hřích. Vy však říkáte, vidíme, proto váš hřích zůstává.
Jaké je naše poselství, když kážeme trojandělské poselství? Dodržovat zákon? Vynechávat jedno přikázání z deseti, uspořádejte všechno, jak se patří, a budete v pořádku, řek. To je to, co kážeme? Nebo kážeme, znáte Boha? Znáte vašeho tvůrce? Znáte vašeho znovu stvořitele? Znáte toho, který zemřel pro vás? Miloval vás a miluje. I když jste hříšník a padli, chcete se uzdravit, nemáte nikoho a chcete potkat někoho, pak dovolte mi představit vám Boha soboty. On to může pro vás udělat. Fascinující je, jak se příběh dále rozvíjí. Blíží se svátek nekvašených chlebů, který se nazývá Pascha. To je Velikonoce. Velekněži a učitelé zákona hledali způsob, jak by ho mohli zabít. Chcete-li zachovávat takový druh náboženství, pak byste ho měli zabít. Lepě ho zabít. Hledali způsob, jak by ho mohli zabít, báli se však lidu. Tu Satan vstoupil do Judy, nazývaného Iskariotský, a šel Ježíše zradit. Měl postranný úmysly. Nechtěl, aby Ježíš umřel. Chtěl otočit Ježíše kolem prstu, aby on prohlásil sebe za Mesiáše a on by také se dostal do vysoké pozice po pravici Boží. Je to stejný způsob myšlení, jako každého jiného, kdo se chce dostat do vyšší pozice. Mít takové postavení znamená, že máte opačné myšlení než váš tvůrce. To je způsob myšlení nepřítele. Proto ho chtěl zabít. Zatkli ho a odvlekli do sálu Sanhedrinu. Je noc. Je tma. A oni vědí, že příští den je příprava na sobotu a tak jim zbývá pouze jeden den, protože další den je sobota a nechtěli porušit sobotu. Sobota je velmi důležitá a musí se dodržovat. Proto musí všech provést rychle a nemohou si dovolit ztrácet čas. Příští den ráno musí proběhnout soudní proces a proto je lepší vše udělat v noci, i když to je nelegální. Přesto všichni se rozhodli takto postupovat. Takže noční proces. Ale zákon říká, že můžete konat soud pouze v denní době. A tak čekali na denní světlo. Poté, co ho shledali vinným, hned brzy ráno, jakmile se objevili první papežské světla a rozednilo se, Lukáše kapitola 22, verš 66. A když nastal den, shromaždilo se staršostvo lidu, velekněží a učitele zákona. Odvedli ho před svou velehradu a řekali, jestliže jsi Kristus, pověz nám. Řekl jim, řeknu-li vám to, zajistě neuvěříte. Zeptám-li se, zajistě mi neodpovíte. Od této chvíli však bude syn člověka sedět na pravici moci Boží. Něco podobného jen později řekl Štefan. Všichni na to řekli, jsi tedy Boží syn? V tomto je problém. Jsi tedy Boží syn? Měli-li dost svědků, aby dokázali, že je synem Božím? Znovu a znovu se Bůh odhaloval sám sebe, dělal zázraky za zázrakem, dokonce slepého, který byl nevidomý od narození. Oni si ovšem nemohli přiznat, že se jedná o Boha vztahu. Všichni na to řekli, jsi tedy Boží syn? Řekl jim, vy sami říkáte, že jsem. Oni řekli, nač ještě potřebujeme svědectví, vždyť jsme to sami slyšeli z jeho úst. Celé jejich shromaždění povstalo a odvedli ho jej k Pilátovi. Celé množství. Jak dlouho trval celý proces? Dvě věty. Musíme si pospíšit, dnes je den připrav. Musíme ho vzít k Pilátovi, donutit Pilát, aby ho odsoudil k smrti ještě dnes. Musíme ho zabít ještě před sobotou. Pilát ho posílá k Herodovi.
Není to dost frustrující? Co se děje s Pilátem? Váha? Proč neudělá rozhodnutí a neodsoudil ho k smrti? Ne, on ho poslal k Herodovi. Ten se pak i se svými vojáky posmívá Ježíši a ponižuje ho. Nakonec ho poslal zpět k Pilátovi. A oni říkají, nemáme žádného krále, kromě císaře. K tomuto verši se vracím mnohokrát. Nemáme žádného krále, kromě císaře. V tomto jediném prohlášení odmítají Božího syna. Jeho krev na nás a na naše děti. Oni ho jako národ odmítli. Myslím si, že se blíží doba, kdy začne svět říkat, nemáme jiného krále, kromě císaře. Toho, který sedí na trůnu v Římě. A když svět toto rozhodnutí učiní, tak se ocitneme ve stejném postavení, jako Židé v té době. Přesně ve stejné pozici. Právě hned poté skončí doba milosti. Žijeme ve fascinující době. Ježíš je ukřižován. Byla nyní asi kolem 6 hodiny a přesto na celou zemi padla tma až do 9 hodiny, protože se zatmělo slunce. Potom se opona svatyně uprostřed roztrhla. Potřebuješ ještě více důkazů? Čas běží. Skoro bude 6 hodin večer a co budeme dělat? Musíme dodržovat sabat a ten rychle přichází. Pilátovi to trvalo tak dlouho, posílal ho k Herodovi a on zase zpátky dohadoval se s námi a teď čas je skoro pryč. Nelámejte kosti. Blíží se sobota, musíme jít dodržet sobotu. Ale zlomte je. A Ježíš zvolal mocným hlasem. Otče, do tvých rukou odevzdávám svého ducha. Když to řekl, vydechl naposled. Když mu chtěli lámat kosti, byl už mrtvý, tak od toho upustili. Když v setniku viděl, co se stalo, slavil Boha, říká, skutečně tento člověk byl spravedlivý. Jaké náboženství musíte mít, když říkáte, běžte a rozbijte jejich kosti, protože se musí dodržet sobota? Protože pokud budeme tyto lidi sundávat dolů a to v sobotní den, musíme je taky uchopit, ale tím porušíme sobotu. Ale my ji porušovat nechceme. Protože my vždycky sobotu dodržujeme. A dále příběh dosahuje svého vrcholu. Lukáš kapitola 23, verš 54. Byl den přípravy a nastávala sobota. To znamená pátek odpoledne. Uf, podařilo si je zničit právě včas, takže můžeme správně zachovávat sobotu. Když nastupil večer, Marek kapitola 15, verš 42, a když již nastal večer, poněvadž byl den přípravy, to je den před sobotou, přišel Josef z Arimatie, vážený člen rady, který také sám očekával Boží království. Sebral odvahu, vyšel k Pilátovi a požádal o Ježíšovo tělo. Pilát se podivil, že by byl již mrtvý. Zavolal si setníka a otázal se ho, je-li to dlouho, co zemřel, nevěřil tomu. A když povolal důstojníka, zeptal se ho, zda již zemřel. A když se to od setníka dověděl, daroval mrtvé tělo Josefovi. Položili ho do hrobu. A teď je večer. Nastupuje sobota, sabat. Josef, který byl jedním ze Sanhedrinu, nebo velerady, vzal Ježíšovo tělo. Nikodem, který byl ze Sanhedrinu, dodal kožený a všechno, co je nutné pro pohřbení. Tam v Sanhedrinu bylo masivní rozdělení.
Ale lidi mluvili k farizeům a zakonníkům a říkali, slunce se zatmělo, došlo k masivnímu zemetřesení. Mrtvý beránek se vyklouznul s rukou. Opona se roztrhla uprostřed ze zhora až dolů. A co se říká u Izajáše, kapitola 53? Nebyl to snad syn Boží? Co říká i proroctví? Byl veden právě jako ovce na porážku. Byl počítán mezi přestupníky. Kde jsou jeho potomci? Co znamená je tato proroctví? A museli být pod ohromným tlakem a já si dokážu představit pot stekající po jejich obočí. Nemyslím si, že v noci spali dobře. Matouš, kapitola 27, verš 62. Příští den, který byl po dní přípravy, který to je den? To je sobotný den. To je neuvěřitelné. Je to den sabatu, kterému podle nového překladu říkají sobotný den. Občas mají něco správně. Nyní, nasledující den, který nasleduje po den přípravy, se před Pilátem shromaždili přední kněži a farizeové. Je to neuvěřitelné. Je to sobotný den. Oni lamali kosti proto, aby mohli dodržet sobotu. Proto nechali Ježíše odsoudit v noci, porušili přitom svoji ústavu. A to jen proto, aby mohli dodržet sobotný den. Je sobotný den a oni běželi k Pilátovi a říkali, Pane, Pane, je to zajímavá situace. Oni ho měli pozvat na dvůr, ale oni si nechtěli ušpinit tím, že byli s tímto mužem v kontaktu. Když vešel Pilát do pretorie, nenasledovali ho, ale zůstali venku, protože by se nesvětili. Teď jdu ale za Pilátem a říkají, Pane, vzpomněli jsme si, že onen sudce ještě za svého života řekl, po třech dnech vstanu z mrtvých. Fascinující je, že si to pamatovali, ale učedníci ne. Rozkaž tedy, ať je to do třetího dne hrob zajištěn, aby nepřišli jeho učedníci, neukradli ho a neřekli lidu, vstal z mrtvých a bude poslední blud horší než ten první. Pilát jim řekl, máte straž, jděte a zabezpečte hrob, jak umíte. Pilát už byl unavený. Židé unavili Pilata. Jeho žena mu poslala vzkaz, nemej nic dočinění s tímto spravedlivým. On napsal nadpis, říkající, že Ježíš je král Židů. Oni řekli, ne, nepiš to, prosíme, nepiš to. Napiš, že to prohlásoval sám, že je židovským králem, Pilát odpověděl. Ne, co jsem napsal, to jsem napsal. Oni znovu se shromaždili a vyžadovali něco hlasitě. Jděte a zabezpečte to. Proto přikáž, aby byl hrob zabezpečen do třetího dne, aby jeho učedníci nepřišli a neukradli ho v noci a neřekli lidem vstal z mrtvých. A ten poslední podvod bude horší než ten první. Pilát řekl jim, vy máte straž. Jděte vy a zabezpečte to, jak umíte. Co jim řekl? Řekl, neudělám to. Udělejte to sami. To je to, co bylo řečeno. A oni šli udělat. Dali tedy k hrobu straž. Co udělali? Porušili sobotu. Porušili sobotu. Myslíte si, že by se to mohlo stát ctihodným občanům, kteří dodržovali sobotu? Oni jsou ochotni zlámat kosti na nohou, přizpůsobit zákon a to jen proto, aby zachovali sobotu. A tak, že by se všichni mohli stát narušitelem soboty? Myslíte si, že je to možné? Pokud je vaše náboženství náboženstvím činu založeným na písmenech zákona, pak se určitě stanete narušitelem soboty. Další aspekt je velice zajímavý.
Oni šli, postavili k hrobu stráž a dokonce zabečetlili kámen. Čím oni zapečetili kámen? Římskou pečeti. Oni protáhli římskou pečeť přes hrob a ještě tam postavili římskou stráž a u vchodu do hrobu, aby se ujistili, že Ježíš nebude probuzen z mrtvých. Mohla li římská pečeť udržet Ježíše v hrobě? Ne. Ne, jistě, že nemohla. Bible říká, že vstal z mrtvých a stráž padla jako mrtva. Nebylo možné v hrobě udržet Ježíše. Existuje další římská pečeť, která by mohla nebo bude chtít zabránit tomu, abychom byli vzkříšeni v Kristu? Věřím, že přijde čas a ten čas přijde velmi brzy, kdy sobota bude konečným bodem konfrontace. Protože sobota je totiž Boží pečeť a je symbolem vztahu spočívajících v dokonalém a dokončeném Božím díle. Je to symbol ospravedlnění z víry. A pokud máme vztah, žádná pečeť Říma neudrží nás od království nebeského. Ale i kdybychom byli nejlepšími strážci soboty a budeme mít přitom pouze formální náboženství, Boží království neuvidíme, protože budeme narušiteli soboty. Protože podstatou soboty je vztah. Petr říká, 2. Petrův, 3. kapitola, verš 13. Podle jeho zaslíbení očekáváme nová nebesa a novou zemi, ve kterých přebývá spravedlnost. Proto, milovaní, očekávateli tyto věci, vy nás snažte se, abyste jim byli nalezeni v pokoji, bez poskvrny a bez úhony. A my přejdeme k 17. verši, 3. kapitola, 2. Petra. Říká, ale vy milovaní, protože to víte předem, chraňte se, abyste nebyli svedeni bludem. Bezúzdných lidí a neodpadli od vás vlastního pevného základu. Roste v milosti a poznání našeho Pána a zachránce Ježíše Krista. Jemu buď sláva i nyní až do dne věčnosti. Roste v poznání našeho Pána Ježíše Krista. A jediný způsob, jak růst v poznání Ježíše Krista, je naučit se všemu, co se dá dozvědět o jeho charakteru. A to všechno je napsáno v této knize. A když ji čteme, tak ji přijímáme vírou a vstupujeme do odpočinku jeho dokončené a dokonalé práce. On našel nás. Znovu zrodil, obnovil, znovu stvořil nás, stará se o nás, směruje nás dle zákona, drží s námi krok, má s námi vztah, a to je to právě náboženství, bez jakýkoliv pohybnosti. Pojďme se mu pomodlit. Nebeský Otče, neponižujeme tě tím, jak kážeme sobotu? Nebyli jsme farizeovi? Nepoukazovali jsme spíše na rituály, než na vztah? Našli jsme odpočinek ve tvém dokončeném a dokonalém díle? Nebo jsme leželi u rybníka s rozčerenou vodou? Dej nám napít živé vody, abychom žili v tobě. Ve jménu Ježíše Krista. Amen.